Čaute sigmáci, dneska si vyzkoušíme práci venkovního úseku a společně s Mojmírem Chytilem tady si připravíme trávník na víkendový zápas. Kdo jde první? Mám jít? Jo. Sednout, že asi? Sednout. Nej vole, to drží. Na tom není. Ah! Tady si, to jde dobrý, ještě. Dobrý. Nažal kola, díky Laura. Nažaví? Už je nažavený, takže. Ten na to, ten na drž. Počkej, to je hydraulická ruční brzda. Dobře. Tak vypadá to, že jede pomalu, no. Krátký chlup. Krátký. To aspoň něco udělá, víš? A to tě podrží, že jde na ty kola. Ten rám, vole, to je pevný, vole. A jde na ty kola. Na ten vzorek. To jsou formule, víš, jako. No. To jsou osmnáctky, to jsou asi palcový. Je výhodou, že tady není žádný krtinec, protože kdyby tady byly krtince, tak bych musel napsat jednomu expertovi, co se tím zabývá, to je František Hrom. Ten to má výborný, ví, jak se postarat o trávu, aby tam nebyly krtince, takže, ale Dušan to má dobře zvládnutý. To potřebuji nalajnovat pořádně. Kam mám jet? Malý vápnu uděláme, protože já pak ještě... Malý šperec. Tady tím, když to zmáčkneš, jo, tak přichází a tak to musí jet, jo. Tak to je hustý. Marta Kři? Jsem to dělal podle provázku? Ne, no podle čeho se to dělal? Já říkám, že to máte křivý, tak pro tentokrát. Tak jo, dobře, děkuju. Tata elektrikář, já ruce tak. A svítíme. Běž ty to spravit po tréninku. Ty budeš vyzbírávat a ty budeš vidlema spravovat. No nevidlák, tak má vidle, no. Tak běžte za klukama. Ty jsi lopata, vole, ty se nikde nemáš lopatu. Vidlu, vole! Kotek je prvý. Kotky na Andově stadionu nechcem. Já si mě jdu! Hej, pátek. Ty máš hrčů, tak ho přišlápneš. Hrča. A toto? Toto? Aj toto, aj toto. Jo, to drží. To drží. Já mohla, ty hodně makáš teda. Dobře ho to opíráš. Já už jsem na obědě. Mám, já kdybych chtěl dělat trávníkáře, tak bych se těšil na oběd. Vždycky. No psi! Krtek! Krtek se nám tady hrabe. A krtek to je pěvý, to je pěvý. Tak zhodnotíme tu práci vaši, no nebylo to vůbec špatný, a to, že to bylo na poprvé, ale špičkový to taky nebylo, no takže teď jste si hřiště spravili a připravili na neděli, tak aspoň nebudete nadávat na trávníkáře, že je křivý hřiště. No tak, já si myslím, že jsem odvedl dobrou práci, že tady to sekání, to mi šlo, vyzbírávání taky, myslím, že ten druhý, to bylo něco horší, tam je jako hodně práce. Já budu chodit na praxi. Dobrá práce. Taky dobrý. Dík. Vážím si toho.